Prasina, kamarádi, kraj by také rád šel spát, kamarádi. Tichá píseň doznívá, kamarádi, je to chvíle kouzelná, kamarádi. Tak první, kdo se z Čechů přihlásil skutečně ke country, byl Bedřich Smetana, že ho napsal My Country. A do své opery Prodaná nevěsta umístil Indiána, že jo, což každý jistě dosvědčí. Takže to je další důkaz, vlastně, že už 1860 vlastně tady tohle všechno začalo. Tichem zavířil karabiny přes do osady věl je zdec jako blesk, z Davsonu do Yukonu. O pomoc přijel a už k vám z koně sjel krvavě, byl náš tábor napadnut. A teď vážně. Osobně se domnívám, že první kontakty s americkou lidovou písní měli naši legionáři v Rusku na Dálném východě, kdy se setkali s americkými vojáky. Když se ty chlapci vraceli z první světové války, byli narušení, byli mladí, byli tím bylo 18, 19, 20 let a hledali něco jiného, protože šli ven do přírody. Vznik skautů, že jo, už za první války, 1913 a podobně, toto všechno ovlivnilo, plus teda přísun amerických filmů, němých kaubojek s Tomem Mixem, literatura, rodokapsy, Karel Maj, ilustrace Zdeňka Buriana. A jaký vzor byly knihy Jacka Londona. A proto taky vznikly ty normální osady. Ty jména byly převzaty z těchto knih, z filmu. Ty trampy svým způsobem sjednocovala taková chudoba, bída, ta nezaměstnanost, kdy na ty víkendy, na tu sobotu, neděli vyjížděli do lesů a tam vlastně celkem za jednoduchých podmínek, stačili jim k tomu chleba, kus sádla a čaj, tak vlastně stačili takhle v té přírodě žít a ty písničky, vlastně ty romantické písničky jim k tomu jako napomáhaly. Zářivý táborák, z barvy tváře traperu do ruda. Po chvíli pak usíná osada. Jako každý začínali jsme u skautů někdy v roce 23, 28 na Smíchově, no a později jsem se chytnul tý party Smíchovský a fučení ve Škodovce a začal jsem jít na údolí Děsů a potom na Kačák. No, ve 30. letech, že to byl další boom těch amerických filmů, už nástup zvukového filmu. Zpívaly se písničky Haschlerovky, prostě to, co tenkrát bylo. Ovšem to už nestačilo těmto mladým. Hledali něco nového, jako hledají dnes. A právě byl to Jarka Motl, který tam jezdil od roku 1919 na tu Ztracenku a psal písničky nádherný na ty anglický, americký, maďarský i ruský melodie. Zákeřná rána se prodrala z hlavně o Karibu, o Karibu. Patřila tobě, ty padl si slavně o Karibu. Já se pamatuju, když ve 40. letech jsem začal trampovat,
takže jsme zpívali, protože jsme byli vychovaní a odchovaní swingem, tak jsme zpívali americké swingové písničky, tenkrát u vohně. A to nám tenkrát ani ty staří trampové nám nedovolovali, nebo nedovolali, chtěli, nechtěli, nechtěli, aby jsme to zpívali, že se to k ohni nehodí. Ale když se vezmeme i ty motla a tak dále, ten dělá operety. English taky. A zpívalo se to ve skutečnosti taky u ohně a bylo to, a trampové to vzali za svý. Starý traper Danny, dodnes slyším jeho hlas. Tenkrát řekl mi můj malý, zůstaň mlátý, když ti zbělí vás. Tak tohle je fotografie z roku 1940, kde jsme se přihlásili na soutěž tramských sborů a tady nás dal dohromady ten Jenda Truhlářů a tak jsme se zúčastnili té soutěže a umístili jsme se na 6. místě. A od té doby jsme vlastně začali jako zkoušet a jmenovali jsme se tenkrát Toulavé mládí tady na té fotce. Tak jsme se záhy hned po novém roce 1941 jsme se přejmenovali na Osadu Červánek a zároveň Kvartet Červánek. Vás kdysi traper strašlivý, ale teď je s nebe táta šedivý. Nezapomeň hochu, že býval kdysi vlád a že si měl sázavu tak rád. Zároveň jako osada jsme začali jezdit na tramping do Karlického údolí, to je do Břichovice a tam jsme chodili ke spálenému mlýnu asi 3/4 hodiny pěšky. A tam jsme vlastně na té skále si postavili stany a jezdili jsme tam každou sobotu. A už jsme tam u ohně zkoušeli a už jsme se domnívali, že budeme slavní. Tam, kde si za těmi lesy vdáli, už řeky kouhneme si až poplujem. Tak po roce 45, kromě bohaté výstroje a jeepů a tohle toho všeho dohromady, zde Američani nechali celou řadu písniček, které se potom hrály u táborových ohňů. Američané, pokud vím taky, a pokud známe z fotografií, tak měli sebou hudební nástroje a v Plzni hráli o 106 a dokonce americký banjista Ralph Stanley měl sebou pětistrunný banjo, což uvádí v nějakých svých vzpomínkách. Toto všechno vlastně ovlivňovalo zde další nástup v 50. letech, kdy ten tramping se trošku dostal do takové jako vlastně opozice a v tom režimu bylo možné přežívat, že na těch osadách a v lesích. Skrytá před světem, jak si stála, pohádku lesu přenesu do tvých očí a svět se s námi v té samotě zatočí. Řeka nám píseň bude hrát, že tebe... V roce 57 píše Babi Rivola Hejno vran, ta písnička se dodnes hraje a ona je pozoruhodná v té jako nostalgii těch Tank a Slow Foxů tím, že už je v podstatě postavená na prostě rock'n'rollové tříakordové lapidární harmonii. A kapitán Kit, a pražský rodák žijící v Liberci v té době, píše, myslím, rovněž v roce 57 a krinolínu nádherně básnivou snivou. Jiří Suchý v Redutě hraje na basu, na kontrabas a zpívá Blues pro tebe a například ještě neexistuje semafor. Měsíc mě označkoval cejchovadlem lesu, sombrero z kaktusů si vyzývavě nesu. Je moje láhev dávno dopita a v dáli tepou kopita. Trump v angličtině znamenal tulák, bezdomovec, vagabond. A i tohle to je naše specialita, že jsme si z toho udělali, z toho slova Trump, člověka, který má určitý vztah k přírodě a takový nějaký řád, to samé slovo šerif. Šerif prostě v Americe strážce pořádku, policista u nás, představený osady.
60. letech doznívala a ta podivná doba, kdy jsme se sjeli na potlachu například a z pravidla každý týden nás jako rozehnali policajti a na mol ožrali milicionáři. Tam, kdo nezdrhl do lesa včas, tak byl zapsán a volán v týdnu, jak to ta policejní mašinérie stihla k výslechům, takže my jsme se potkávali s kamarádama a říkali jsme si, už si byl u výslechu tento týden a mysleli jsme to vážně. Poslední se píseň zpívá naposled. Tak první písnička to bylo, to už Vaby měl asi tři, tak jsem se zdravě nakrk a řekl jsem si, že musím napsat taky něco. A shodou okolností ta první se jmenovala Poslední míle v roce 61. Každý sen probuzení svítání se blíží, oheň zasíná. A kluci Rivoloví a kapitán Kit mimo těch položili základ a nové hudební kategorii, které až později se začalo říkat moderní trapská píseň. A aniž to měli v úmyslu, vyvolali vlastně generační spor mezi trapskou veřejností. Ty trapské osady nebo trapské kapely starého konzervativního typu se bránili, protože viděli, že najednou přišli mladí lidé s novou, úplně jinou písní. Když tenkrát se trapské sbory vlastně zpívaly jednou kytarou, maximálně mandolinou a vícehlasým sborem. Když to ty noví přišli už s kapelou, která měla třeba dvě, tři kytary, basu a další hudební nástroje. Jezero dříma, vesínu divokých skal, a lásku nasypal nám všude manitu. Když tady za noci stál. Trapská písnička stejně vždycky čerpala z běžného středního proudu, jo, ať před válkou nebo po válce, to je jedno. Ale hlavně starý, tenkrát starý, že jo, dělali sbory, mužský sbory s kytarou, to znamená kvinteta, že jo, nebo kvarteta. A my jsme začali spíš stavět na zpěvákovi a kapele. Jo, sbory byly trošku potlačený v tomhletom, ale přitom my jsme dělali swing stejně, jako dělali oni. Jo. Ale došlo k nepochopení, že jo, a padaly urážky na cti a div, že nepadaly facky, bylo to krutý, ale nakonec ty spory trvaly a trvaly do dneška, že jo? Protože vždycky se najde někdo, kdo na mě prostě vyjede a říká, a co je vlastně správná trapská písnička, je to všechno blbost. Jo? A já si myslím, že to, co má vyhrát, je písnička jako taková, aby byla dobrá a jestli je interpretovaná tak nebo onak, je úplně jedno. Pršelo, seděli jsme s kamarádem na schodech pod takovým tím loubím před barákem a hráli jsme si na kytary a napadlo nám, že složíme písničku. A protože jsme chtěli být originální, no, jiný než. Tak jsme říkali, nebudem sám písničku o žádným hrdinovi, ale napíšem o nějakým příšerným srabovi. Jo. A tak vzniklo to prostě, že jsme si říkali, jak by se to jmenovalo, Slaboch Ben, to byl geniální nápad, jo, a teď bylo. V lesích Ontária čerstvá smůla voní, tam, kde silných mužů paže vládne jen, kde sosny staleté se pod sekirou kloní, v kempu dřevorubců žije Slaboch Ben. Začátek 60. let, éra semaforu, že jo, Matuška, to všechno odnes čas, na Národní třídě byla otevřena výstava amerického výtvarného umění. Zdeněk Burian měl výstavu svých dobrodružných ilustrací po 12 letech
roce 62 sem přišel první americký western, který i hned uchvátil každého. To bylo slavný pravý poledne s Gary Cooperem. Později to byla Velká země a Sedm statečných. Mezitím československé filmy jako Smrt v sedle a Limonádový Joe, to nás prostě všechny oslovilo. A mě prosím, sklenici Cola Lokový limonády. John Hrzek do baru vstoup, v srdci měl ukrutný žal, opřel se o čelný sloup, brandy si nalíti dal. Johnny, pravý mu kamarád, vzpomínky v své dýmce spal. Kresy, než smíš víc milovat, včera jsem si jí vzal. Trampem jsem a trampem budu, trampem zůstanu, jak se někde něco šustne, v les dostanu. Tam už na mě v roztoužení čeká Marion, no ta má hubinku vám jako amplion, ale já za svoje rudý rety rozkousaný mám od Margarety. Trampem jsem a trampem budu, trampem zůstanu. Sešli jsme se v roce 63, Franta Turek, benžista, který přišel z jazzu, Láďa Morava a já. To, že Franta hrál muziku jazzovou, bylo slyšet i v těch písničkách, které jsme dělali, i když to byly staré písničky od Jardy Motla, třeba jako Besy a tak dále, i od jiných trampských autorů starých. Bylo to tam slyšet, že je to trošku jiné. Tam já rande mám, shady lady, shady lady, s lady Mokatou. V kajtě strejdy, nám je hej, v té boudě pod horama, co v rokli stojí sama. Nohobus pochází vlastně z 15členého souboru osady Zlatý klíč. Když jsme vlezli ve 63. roce prvně v Lucerně na plac a tam jsme tak nějak vyhráli. A potom už to nebylo únosné, to je 15 lidí, aby jezdilo po flikách, takže jsme sestavili takovou čtyřčlenou grupu a Jirka Tunkle nám vymyslel jméno Hobous. Ze sedla mi pomoct, že díru mám, mimo to mám žízeň jako trám. My jsme se potkali tak někde okolo roku 1964, kdy jsme nastoupili na strojní fakultu ČVUT a jak jsme spolu plynuli tím studiem, chodili jsme spolu na obědy a tam jsme zjistili, že ten hraje na tohle, ten na tohle a že ten umí zpívat, tak jsme se dohodli, že to zkusíme, udělali jsme si pár zkoušek a začali jsme hrát v Saxu, což byl studentský akademický klub strojařů, napřed pro své kolegy a potom pro študáky z okolních vysokých škol. Proč Rangers? Nám to připadalo takový úderný, jednoduchý, nebylo tam žádný ř. A tak jsme se nazvali Rangers, což i znamená tulák, jezdec, spoustu významů, hlídka to je. To bylo tenkrát a nebyl už máj, to bylo tam, co stojí ten háj, tam jsem svou milou za ruku vzal. Já jsem uváděl jako první člověk, jsem uváděl koncerty Rangers na Karláku v klubu Sax a Tonda říkal, no ty tam vždycky chodíš, uvedeš nám nějakou písničku, my to zaspíváme, zase prostě přijdeš, tak co kdyby si něco zkusila. Já jsem si nevěřil, že bych jako něco dokázal zpívat, tak jsem si napsal takový mluvený text. Podívám-li se na ESO, vzpomenu, že nad námi v nebi je jen jediný Bůh. Dvojka mi řekne, že Bible je rozdělena na dvě části.
na starý a nový zákon a trojka mi připomene Trojici Boží. Čtyřka, to jsou přece Matouš, Marek, Lukáš a Jan, čtyři evangelisté, kteří hlásali slovo Boží na zemi. No tak my jsme pocházeli z tramtý osady Hejkalů, to jsem byl já, Pepík Šimek a Honza Jedlička. Časem jsme potkali Marko Čermáka. A hocha znal jsem, jeho jméno Čimějn, velkej on měl to. A velkej taky jsem, jednou přecenil se, když ho ládoval, že je nebezpečný pistolnický král. V podstatě potom nám přestali už se nám zdát ty starý tramský písničky, no začali připadat trošku archaickým jazykem i tou harmonií a začali jsme slyšet na rádiu Mnichov prostě takovou zvláštní muziku, které prostě fidlali ty housle v šíleným rytmu. A to bylo vysílání pro americký vojáky, který sloužili v západním Německu. A ve 3 hodiny tam byly pravidelné pořady, které začínaly řechtáním koně a do toho jel 5-strunný banjo. No a já jsem si říkal, Hergo, to je muzika, to je paráda, to je úžasný. A vlastně to bylo poprvé, co jsem se setkal s americkou country. Rodeo, rodeo, dobytkářský rodeo, u parku tu teprv jo, bude správný rodeo. V Praze u Tučku tam chodili hrát třeba Eva Olmerová a Kapitán Kid. A tam jsem taky viděl poprvé, jak kluci hrajou na banjo, samozřejmě na tenorový. A já jsem tenkrát nevěděl, že existuje nějaký 5-strunný banjo. Pan Skrak samozřejmě hrál na 5-strunný banjo, v tom rádiu jsem to nemohl vidět. Tak jsem se snažil na tenorový banjo na 4-strunný napodobit ten styl. Ovšem to nešlo. Potom v roce 64 přijel do Prahy Pete Seeger a já jsem konečně zjistil, že se nehraje na tenorový banjo, americká country, bluegrass, a že se hraje na banjo 5-strunný, který jsme do té doby neznali, neviděli. Marko uviděl to jeho banjo, který měl, on nějaký to folkový s tím druhým krkem, tak si podle něj nechal zvětšit tu fotku jeho doživotní velikosti a podle toho si to banjo postavil. Taková ta historka, ta ohromná kachna o tom, že jsem si nechal zvětšit fotografii Pete Seegera do životní velikosti a podle něj jsem si to nechal postavit, to je blbost, protože tam by nastaly všaký zkreslení, ale já jsem to odpočítal od krku na kytaře a prodloužil jsem to podle toho, jak na té fotografii toho banja, toho Pete Seegera, ten krk byl dlouhý, bylo to veliký riziko a nakonec se to povedlo. Mr. Kolomazník to postavil dobře, banjo hrálo, snad ještě dneska někde existuje. A že jsem byl sám, já v oku v kotě, s holkou jsem tam špásoval. Vymysleli jsme s Pepíkem Šimkem, se budeme jmenovat Greenhorns, protože ostatní se na Rangers a Mustangové tak zletně, tak my, abychom si dali potupný název, že to byla nadávka. Říkají, budeme si nadávat, pojmenujeme to Greenhorns. Jupí čerté, jdi radši dál, pak jsem ho za rohy vzal. Udělal přemet a jako tůřmal, to dále upaloval. Jednou jsme seděli v hospodě někde po vystoupení v Lucerně s Kidem a s Babim a snili jsme. A Vaby tam povídal nad pivem, já bych se chtěl dožít ještě jednou toho, abych slyšel v lese hrát pod borovicí piano. Kyt mu řekl, to není žádný problém. A Vaby mu říkal, ty se vytahuješ, a Kyt řekl, tak to uděláme takhle. Když ti do půl roku zahraju na piano pod borovicí, tak ty přijdeš o fousy, a když ti do půl roku nezahraju na piano pod borovicí, a přijdu o fousy já. Babi na to zápětí zapomněl samozřejmě a asi za 2 měsíce měl Kryšťák kousek za lounama v lese svatbu. My jsme mu tam přijeli hrát a zpívat a jásat a taky na psí guláš, takže to dělal krásně. Kryšťák to byl šéf schovánek. A do toho ticha v okamžiku, kdy místní šerif měl pronést slavnostní projev, tak se do toho ticha najednou z lesa ozvalo piano. A to Vaby strašně zblednul teda. No a co to tam hrál? Kid hrál
Varšavský koncert, myslím, to, což bylo zvlášť krásné. No a abych to nezdržoval, Vabio porazili na lavici a nabroušenou Kanadou rozřezali sousy. Pláč půjde městem dědinou, jo, až ty naše dráhy vyhynou. Kálka hvízdá jako vytěšená, tak je prýma kolem obješená. Na střeše bývá totálně vzduch, ochranou nám tu velký je duch. Mašina na ten první ročník jsme spíš scháněli muzikanty nebo kapely, které se touhletou muzikou zabývají. Po tom prvním ročníku, když se to rozkřiklo, o co se jedná, zašla úplně lavina tvoření nových skupin. Já už jsem některý ty muzikanty znal, že z toho Loňska. Říkám, to je kapela ta a ta. Ne, my jsme úplně jiná, protože my jsme se rozpadli a utvořili jsme dvě další kapely. A tak, takže to bylo strašná spousta jako nových kapel, které vznikaly v té době. Hodně zapůsobila Bezdrátová pošta, tamtami prostě zapůsobili a neměli jsme přehled, kdo všechno přijede, kdo chce přijet. Ty, kteří nám napsali, tak pozvaní byli, ale pak přišli i další, kteří to chtěli okouknout, jak to tady vypadá. No a další ročníky teda, to byla lavina. Ty osady, tam byl vlastně ten na základě temské písně, vznikaly nový písně country. To byly Green Horny, Tennessee, jo, a další a další. Tak brněnská písnička v 65. roce měla takovou renesanci, vykrystalizovaly se dobrý skupiny, jako byla skupina Vavasač, skupina Příboj, Mariňáci, kteří zpívali modernější věci, trošku předběhli dobu. Sám jedu s koněm svým cestou tam k ohradám. Až přijde den, zmizí poslední sen a cesta vám nepůjde dál, zůstane mi jen ideál. Potom teda taky Karabina, ta začala asi v těch 70. letech. Ta tremská písnička v Brně byla taková ortodoxní trošku. Vandrovníků v kraji pod Pálavou, jeho záře stoupá do očí. Na rozvoji téhleté muziky na severní nebo jižní Moravě, na tom se vysloveně podepsali osady, tremské osady severomoravské, jihomoravské, které měly samozřejmě své kapely, ať to byla třeba Karabina, Severní hvězda Olomouc, Roveři, Dostavník, Ontario. Bez těchto kapel by v podstatě tahle ta muzika takový obrovský nástup neměla. Raj tuláků je veliká zahrada slunečná, raj tuláků má vysněná stanice konečná. Už volají mě zvony na cestu poslední, já budu v ráji tuláků, než se rozední. Zas nechal ten posázavský dan, záhadne jak známe Ku Klux Klan. Benčo je mu stejně svatý jako oče náš, když má zlatý, tak je mecenář. Ta druhá polovina 60. let se zdála být úplně skvělá, výborná a najednou do toho přišel 21. srpen 1968 a to byl takový uzlový okamžik, kdy se všechno zbortilo, zhatilo. No, pikantní bylo, že my jsme měli 24. srpna v 68. roce vystupovat v Erlangenu na univerzitě v západním Německu a teď do toho přilítli ty Rusáci teda.
Teď mi se říká, no tak tam asi zůstaneme nejspíš, jo. No. Pak jsme udělali v televizi, jak tam Verich mluví v tom pořadu, co tomu říkáte, pane Verich, a říkali jsme, kurva, to jsme pěkný srabíci, když mi tady jako a tam ještě někdo prostě furt vyvíjí nějakou protičinnost a my tady jsme takhle za bukem, tak jsme v falešné naději, že ještě něco můžeme nějak zvrátit, se vrátili, no. Brzo jsme poznali, že to tak vůbec nebude. No to bylo jednoduchý. 20. Moje žena měla narozeniny tehdy. My jsme to slavili celou noc, zpívali jsme, většinou to tak skončilo, zpěvem ruských písní, Čomnaja noč a jiné takové, a večer na rejdě a tak dále. A tak jsem přišel ráno do práce pozdě, samozřejmě první, koho jsem potkal, byl náměstek, jsem si říkal, no to je dobrý, a on mi říká, kde ty to nevíš, jsme obsazený, honem běž a napiš transparent, jdi tě damoj, je to naše dělo. No jenže to musí být ušitý, to nejde jen tak napsat na kus hadru, že jo. Tak já jsem hledal nějaký, který je ušitej, a on tam byl jediný, na kterým bylo se Sovětským svazem na věčné časy. Tak jsem to napsal na druhou stranu. Tak 70. léta dál pokračovali v tom boomu oblíbenosti country, jenže nastupující normalizace sebou přinesla celou řadu absurdit. Maně si třeba vzpomínám na to, že jsme hráli jako před porotou, před soudní porotou s vyloučením obecenstva. Country beat vznikl v lednu v roce 66, kdy jsme ho vlastně založili s Jirkou Grossmanem. A protože jsem se já léta zabýval rock'n'rollem, tak jsem chtěl, aby tam nebylo jenom country, aby tam nebyly lasa, nějaký ty westerny a tohleto, tak by tam zůstal ten beat, tak takhle vzniknul country beat. Své penčou odhazují dál, ať s tebou zůstane tu zatím, abych se o tebe nebál, než se zpátky zase vrátí. No, já jsem v podstatě na tu kytaru hrál proto, proč hrál skoro každý kytarista, že jo, to mi potvrdí každý, že to dělal hlavně kvůli ženské. Ne? Jenomže jsem zjistil, že je to dvousečná záležitost, protože zatímco, když je člověk jediný kytarista v celé té společnosti, tak zatímco hraje, tak ostatní všechno sežerou, vypijou a rozberou si ty nejhezčí děvčata. No, úplně první veřejné vystoupení, tak my jsme byli za kapelu, my jako kapela Plížák Sokolov, a publikum bylo za publikum, bylo v roce 1970, tuším, v Kulturním domě železničářů, a bylo to 8. března. To bylo takové význačné datum, kdy se slavili vždycky, se slavil MDŽ a opili se mužský, jenomže tam to bylo atypický den žen, protože se opili i ty ženský, takže je moc nezajímalo, co hraje. Za tebe známým údolím, tak jako v čase naší zašlý slávy. A slova městem neředěná snáší se do vylezlý trávy. No, první deska to byl vlastně single, takový Suprafon dělal průzkum bojem. Točili jsme to v Budějovicích s Ivanem Zíchou z Benesen Group. Byl tam ročník 47, tuším píseň, co mě učil Listopad. Tu desku pochopitelně už nemám. Tak, tak, takhle to bylo. Je pěkný, že jí politovala, ale jestli jí taky něco poradila. No, to se budete divit. No. Byl večer, vyšly hvězdy a v domě poněl knín. Já žebřík dala ke zdi a vzhůru na komín. Prý jedna cihla stačí a oheň nemá tak. Teď běhej si marně po pekárně s těstem na rukách. Můj Vilém nepek housky a měl mě hodně rád. Už oči neměl ouský a vůbec nechtěl spát. Tak, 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 takhle to přesně bylo. Což je to
Pokud si vzpomínám, tak my jsme koncem 60. let hráli s kapelou, s Country Beatem na Portě, bylo to v Ústí nad Labem. A později potom v 71. roce byl country festival v Lucerně a tam jsme měli celý dlouhý blok, zpíval tam Naděja i Karel Kahovec tam zpíval a byla narvaná Lucerna tenkrát. Když náhle dítu ztrácíš, dál ráno vzhlednou ptáci, dál týdny proudí, nevíš, co říct. Někdy kolem 70. roku nějaký Bolšan Kliment se tuše jmenoval, napsal v Rudém právu takový článek o poklonkování Západu a vyjmenoval tam všechny folkové a tramské kapely z republiky. V zápětí na to nás začali bombardovat z PKS, nebo jak se to jmenovalo, aby jsme si změnili jména. Jo? Takže to byla ta doba, kdy se z Rangers stali plavcí a Honza Vyčítal se změnil v Zelenáče a tak. A dostal to taky náš šéf kapely, můj brácha šílený, a ten dlouho přemýšlel a pak jim odepsal, že se teda napříště budeme jmenovat Hoboj. No a neodpověděli nám, takže jsme dohráli jako Hobos. Asi je to příliš nasral. Do tváři čas mi hlubokou brázdu samotou vyrejval. Tělo je rozeschlej prám, když pluješ stále jen sám. Co je ti platný, že jsi kapitán? Do zrzavejch strun svýho benja dávno jsem nezahrál, že jsem byl stále jen sám. Folka Country Club vznikl v roce 1971. Přesně v listopadu, 9. listopadu, byl první koncert náš v Malostranské Besedě. A od té doby se vlastně datují jednak pořady v Malostranské Besedě na dalších pražských scénách a taky festivaly, které Folka Country Club pořádal. Takže tohle to všechno plus edice plus další věci, to začalo v tom 71. roce. No tak já jsem se kolem country a kolem trampu motal v životě dost často, ale vždycky to bylo víceméně nedopatřením nebo nějakou shodou náhod. Moře je naše prokletí i touha, s tajfunem opouštíme břeh. Do San Francisca strouha vede dlouhá, bukanýru vždycky nesla pech. Do San Francisca strouha vede dlouhá, zatím se šplouchá ve slapech. Jsem šel po ulici a potkal mě Marko Čermák, že jo, ptal se, jestli hraju na mandolínu. No. Jsem tam samozřejmě, já nikdy jsem to neměl v ruce, ale to jsem potřeboval v té době kšefty. A tak on říkal, tak přijď zítra na kšeft, tak jsem si rychle šel koupit mandolínu, ale to podobně laděný, měl jsem to tenkrát taky v kvintách, že jo. Takže ty prstoklady byly stejný, ale je to přece takový titěrný. Jo. A přišel jsem teda na ten, trošku jsem si to vošel, tu mandolínu, že jo, a přišel jsem na kšeft, ale Marko Čermák mi neřekl, že to je nahrávání ve fyziu, jo, takže já jsem vlastně měl první den nebo druhý den mandolinu v ruce a nahrával jsem desku s White Starama, to je takový to soul na Jesse James, na té desce písně amerického západu, jo, tak není to moc asi mandolinisticky zahraný solo, spíš jsou tam takový ty benjový, ragtimeový riffy, že jo, proto se to třeba těm mandolinistům chudátům, těm mladým klukům těžko pajcuje, je to takřka nehratelné. Bože je naše prokletí i touha, s tajfunem opouštíme vřek. Do San Francisca strouha vede dlouhá, po kanýru vždycky nesla pek. Do San Francisca strouha vede dlouhá, zatím se šplouchá ve slapek. Viděli jsme na Portě, že u Rangerů zpíval takový trouštík sympatický a zjistili jsme, bubny Jungle nám donesli, že se nějak zrovna pohádali. Tak jsme mu hodili lano a ten člověk se jmenoval Michal Tučný a myslím, že to byla docela trefa. I když nejdřív odmítal zpívat české a jsem se s ním naválčil kvůli tomu strašně, tak nakonec jsem ho zlomil tím, že byla možnost naspívat v
televizi písničku a tam samozřejmě nepřicházelo v úvahu, aby to bylo anglicky, nebo to už se psal rok, dejme tomu, 70. Když jsem mu pohrozil, že když to nezaspívá česky on, že to zaspívám já, tak to vzal. Pak začalo mě trápení a spousta pět, když táta se bál, abych mu jí nesvet. A v těch mlžnejch horách na konci štreky dal hlídat dceru od červený. Na konci 60. let a na začátku 70. let v Praze existovala velice známá, oblíbená folková skupina, jmenovala se Drnkači, a na druhou stranu existovala ještě jedna vyloženě tramská kapela, která ovšem zase neměla žádné ambice, to byly normální trampové, kteří brnkali, a kdyby jich tam pět chybělo, tak se vůbec nic nestalo. Z těchto dvou kapel, protože obě prožily krizi, se spojila jedna, a tak v roce 1971 vzniknul Pacifik. Mississippi, Mississippi. Černý tělo nese říční proud. Mississippi, Mississippi. Po ní bude jeho duše plout. Když Marko Čermák zrobil termíny těch White Starů a Greenhornů se někdy překrývaly, tak jsem tam hodil ano Mirkovi Hofmanovi a Tomáši Linkovi, a ty přišli k nám, protože by se mohli líp zaplatit než White Staři, takže to bylo velmi jednoduché. No a myslím, že tím vznikla taková ta zlatá sestava. Už z rodného ranče vidím jen komín a stát. Hej, už z rodného ranče vidím jen komín a stát. Rychlý k barvě pomeranče už mě veze, tak goodbye. Pozor, tady někde přichází to, už přichází ty holky a takový ten pocit úspěchu, slovomanství, to je velký slovo, co? Že jsi se s tím bráchou sedli a zpívali jsme. Tady na Spořilově jsme zpívali o nás dvou, už get psal. No a pak jsme si s bráchou řekli, že by bylo dobrý si jít zahrát do hospody, tak jsme šli do hospody, tam se na nás nabalili další muzikanti. Tady někde jsme se dostávali do té pozice, už nás čeká asi trošku jiný život než ty ostatní. Ty ostatní si povídali, vzali se za ruce a políbili, odešli a něco. A my jsme seděli s kytarama a hráli. Takže to bylo strašně pěkný. No. No a z toho nakonec se vyeliminovalo několik muzikantů, který vlastně dohromady založili tu první skupinu, která se jmenovala Toronto. A jestli chceš, tak ti zaspívaj, pak zles se smál, já hnu rukou svou. Měl jsem okolo sebe pár mladých kluků, kteří hráli na kytary, a chodili jsme do parku, do Tyršáku tady v Brně. Tam jsme hrnuli ty naše zvonky brněnský, babi italský blama pro pivo, to jsme tam akorát tak vždycky vysmejčili. No a tam byly prvopočátky poutníků, no a začali jsme se zúčastňovat polt, různých soutěží, a začali jsme vyhrávat. Jedu nocí sám, tam k Mississippi. Nebudu už víc nikdy stáda hnát, už život znám, smutek duši cítím, tak se vracím k nám. Ale by se říct, že takový určitý až fenomenální úspěch nástupu těchto těch kapel, jako byly Greenhorni, Rangers, String of Tennessee a Bluegrass Hoppers, kteří se tehdy později se přejmenovali na Fešáky, tak vlastně otevřeli dveře další nastupující generace, což už byly kapely typu, jako byly Texmeni, Ohaři, Sepie a podobně. Já a kluk jsme z Tennessee, on se hnedka vyděsí, prej ho straší, volka má, volka má, volka má. No a
Pak přišla ta potřeba to změnit, protože my jsme měli jedno z prvních vystoupení v Lucerně, taková meka. A najednou ten jeden člověk tam říká, přátelé, jako Toronto, tam nepůjdete. To jsme prostě šílený, víš. A Mirková říká, hele, tak si dejte nějaký název jiný. A říkám, jaký, jak se z Toronto máme přeměnit. A najednou jsem tehdy bylo hnutí Brontosaurus, jestli si vzpomínám. Já jsem říkal, co když uděláme takovou tu druhou stranu Brontosaurus, to Brontosaurus je takový schválený a my uděláme tu druhou. A já říkám klukům, co Brontosaurus? Je, to mě, hele, neblbni, tak třeba, já nevím, kobyláři, odsasáři, byláři, ale jenom prosím tě, ne, žádný Brontosaurus. Já jsem říkal, ne, já jsem vedoucí skupiny, že už jsme za minutu měli na pódium. Budou to ode dneška Brontosauři. Vešli jsme na pódium a Kovařík říká, vítáme Toronto, které se od této chvíle jmenuje Brontosauři. Až člověk uctí člověka, až řeč svou spojí, pak svět bude se mít. Bude se mít. Tak si jednou řeknem sláva, to se někdy stává, že si lidi cizí jako bratři porozuměj. Porozuměj. Mosty přesudolí dálek, rozumu a válek, postavíme pevný svět, ten bude se mít. Bude to doba, kdy Greenhorni se přejmenovali na Zelenáče, Rangers na Plavce, Bluegrass Hoppers na Fešáky, Texmeni na Krajánky a Folk a Country klub přijal nové jméno Klub mladé tvorby. No, cenzura fungovala velice někdy i úsměvným způsobem, protože já jsem ilustroval písničky k Táboráku pro Mladý svět a najednou jsem dostal text od Vabyho Daňka pro slavnou písničku dneska Rosa na kolejích. No a tam bylo, a zbalím si deku a Já jsem si říkal, ježišmarja, ten Vaby, to je úplný básník, to je jak Verniš. Jo? Prostě takovouhle najednou, prostě takový staročeský výraz použil, tak mu volám. A on říkal, no jo, já jsem tam měl původně rum, ale to zakázali, tak jsem to musel něčím nahradit. Po kolejích táhnou vosí a na špagátu nosí celý svůj dům, deku a rum. No, tak tady ta písnička, ta spatřila světlo světa někdy v 70. roce a na desku se dostala v 73. tuším na písně Dlouhých cest. Jsme začínali dělat v roce 73, když to bylo taková totalita ještě, parku kultury, hlavně před u Srubu, jsme začínali dělat večery. Na první večeru jsme měli 80 lidí, na druhém 150, na třetím 300 a nejvíc jsme tam měli i 650 lidí. Až my jsme vlastně byli jeden z prvních takových souborů, kde jsme začínali zpívat trimský písničky. A byl tam právě Pacifik, Červánek, Pacifik, Sedléři. Houty ho, houty ho, na vlnách se kejnu hou, a píseň má ku hvězdám sloupa, houty ho. A já s mou kytarou plujeme tak nocí sami, až nás píseň řeky smáví hou. Já přijdu za tebou, dívenko má, nás nikdo neuvidí, když bude tma. Kátého byl nejen název naší kapely, ale zároveň trampský klub velikánský. A tam se scházelo oni tisíc lidí. Oni taky říkali KTO 1, KTO 2, čili jako mladší a starší. A tam měli kluci koncert a my jsme to s Olinkou nevydrželi a vtrhli jsme tam mezi ně. A odspívali jsme tam vlastně všechny tyhle ty písničky. Bez zkoušky. Bez zkoušky, bez všeho, protože muzikanti, když jsou dobrý muzikanti, tak zahrajou i na hřeben. Prým. Kdo si kazí smysl pro krásu, ať s tou a nebo s tou. Dej si říct, že kromě Texasu tyhle růže nerostou. Ať máš koťák nízko u pasu, ať si třeba zloděj stát. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš pořád mít už rád.
tak s Valdou jsme se znali už řadu let a občas Valda si s náma šel někam zaspívat. Hráli jsme v Rigráku na těch večerech, nebo v Lucerně, v Rokoku a tak dále. Až jednou přišel a říkal, kluci, nechcete se mnou dělat? Já mám takový pocit, že my jsme tak přibližně stejná krevní skupina. Až stíny zblednou, široda doma, nech křídla dveří do kořán. Měsíc nám pozdech bude bíle psát, jo, lodník je sekáč, jo, lodník je pán. Lodník je sekáč, jo, lodník je pán. Řekl bych, že největší taková zhůvěřilost vlastně začala v prostředku 70. let, respektive podzimem 74, kdy byly uspořádány první takzvané rekvalifikační zkoušky. Začaly všechny ty přehrávky s politickými pohovorama a nátlaky na cenzury v textu. Nejsmutnější ovšem je, že někteří naši kamarádi, hudebníci, se stali členy těchto komisí. Plně nejdál jsme v té době byli v roce 74 v Argentíně. My jsme tomu nikdo z nás vůbec nevěřil, ale přesto jsme se pilně naučili španělský program. No a i když jsme se nepřipravovali nic, tak nevím, co se stalo, a najednou jsme odletěli do Argentíny. A když už jsme uměli španělsky, tak jsme si střihli i Kubu. Ten večer byl jak laskavý a moudrý kmen, který si na zápraží sedl a vypráví, jak Stanku viděl svět, jak do něj musel jet. Bylo mu teprv 20 let a on jel, ať se ten svět uzdraví. Michal Tučný s Tomášem Mlýnkou po takovým ataku Petra Novotnýho, který to celý zmanažéroval, odešli ke skupině Fešáci. Hej, už z rodnýho ranče nevidím komín a stát. Rychlý barvy pomeranče sviští na New York goodbye. V roce 72 jsem se dopíděl, že ve Wembley existuje každoroční festival country, kam přijíždějí americké hvězdy, superhvězdy. A tak se mi podařilo se tam dostat a vzal jsem sebou dokonce Naďu Urbánkovou. A vzal jsem sebou taky kazeťák a v těch ochozech toho stadionu ve Wembley jsem potkal člověka, který se jmenoval Mervyn Cohn a který pořádal každoročně dlouhá léta tento festival. A já jsem ho chytil a řekl jsem, zmačknul jsem ten kazeťák a řekl jsem, já, my jsme z Československa a takhle hrajeme. A on nás na ten příští rok, to je na rok 73, pozval, když jsme dohráli, měli jsme asi 20-minutový blok a měli jsme dost velký úspěch, tak tam nám byla představena dáma, která se jmenovala Joe Walker a která byla exekutivní ředitelka Country Music Association z Nashville. A ona byla nadšená a řekla, přijeďte, tohle bylo na jaře, přijeďte na podzim do Nashville, my vás zveme. No a tak jsme se dostali do Nashville a tam jsme vystoupili ve slavné Grand Opry a jim se to líbilo. Do Ameriky jsme se dostali poprvé v roce 75 a to do Nashville. No. Do Nashville, ale kromě toho na výročí, 50-letý výročí trvání Grand Ole Opry. And now, ladies and gentlemen, from Czechoslovakia, from the city of Prague, would you please welcome to the city of Nashville, the KTO Group. A už když jsme tam přišli, tak samozřejmě, jako když jsme hledali šatnu, našli jsme na dveří KTO, tak jsme si tam vlezli, rozbalili jsme si nástroje a koukáme, tam v rohu byl takový člověk, my jsme si mysleli, že tu šatnu máme jenom pro sebe a on tam pořád jako jo, přehazoval si tenhle vlas doprava, tenhle doleva, fénoval se a prostě dělal tam ze sebe krasavce, my jsme si říkali, kdo koho nám to sem dali do šatny. A teprve úplně, když jsme vlastně začali hrát, jsme zjistili, že to byla tehdejší největší americká hvězda Bill Anderson. Sharing a room with a group from Czechoslovakia. I don't understand their language,
and they don't understand my language. But all of us understand the language of music. The world needs a tune that it can hum. No a protože my jsme byli s ním v té šatně, asi hodinu jsme hráli a chovali jsme se tak, že jsme odběhli po skončení našeho show, protože tam se nepřidává. On pro nás běžel zpátky a vrátil nás a vlastně jsme byli jediný, který přidávali tenkrát polku pro banjo. No a ještě tam mám do dneška ten kapodastr, který jsem zapomněl na tom mikrofonu. Málo kdo si uvědomuje, že country do sebe zahrnuje spoustu evropských prvků, že to není jenom zámořská záležitost, ale je tam z té Evropy toho hodně. A my Češi se můžeme pochlubit tou českou polkou, která se do toho taky dostala. Pak se můžeme ještě pochlubit tím, že jsme obohatili park hudebních nástrojů country. A to udělali bratři Dopěrové, který podle své firmy Dopěra Brothers nazvali svůj nástroj Dobro. When you listen to a group from Czechoslovakia singing Take Me Home Three Roads, you know that country music has made the world a smaller place and a better place.